leave me here all alone. I'll be waiting, we can make it, because I know that after all this time, you'll read between these lines. Feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, playing, playing on all this. Waiting, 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 I call you mine. I know you feel the same as I do. No more playing, wishing, waiting. I was taking, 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 baby. Reminiscing on the time when we first met, I was tongue-tied, stupefied. What was it that I said? Probably something foolish that didn't make much sense. A zůstaň, lovely. Zůstaň. Zůstaň. Zůstaň, vaflinko. Zůstaň. Můžeš. Můžeš. Musí to. Hodná. Tak krásný den, já vás vítám u mého nového videa a dneska je teda středa 25. února, nejspíš, a je teda už půl druhé. Já jsem vám dneska natáčela, mám pocit, jenom snídaní, měla jsem úplně výborný lívance a potom jsem si sedla k počítači a nechápu, že už je půl druhé. Strašně to uteklo od rána. A stříhala jsem teda část videa, měla jsem nějaký e-maily a sepisovala jsem věci ke svatbě, hledala jsem si šaty pro družičky a tak. Protože se teď snažím se k tomu zase trošku vrátit. Úplně popravdě, sednu si k tomu. Úplně popravdě díky tomu, jaká je teď situace celkově ve světě, tak jsem tak trošku přestala mít chuť, nebo opadlo ze mě takový to nadšení. Možná je to i tím, že jsme zasnoubení už půl roku, tak už to asi není úplně tak nový a není ve mně takový ten prvotní náboj úplně. Ale na nějakou dobu, vlastně od prosince bych řekla, tak jsem se úplně vykašlala na řešení svatby a i vlastně naše koordinátorky mi psali xkrát, ať se rozhodneme, jaký chceme už písmo na pozvánky a takhle. A já se přiznám, že jsem neměla teda vůbec, vůbec žádnou chuť do toho něco vymýšlet, protože popravdě vůbec nějak nevidím naději v tom, že by ta svatba mohla být v tom počtu lidí, který chceme. Takže to ze mě tak nějak opadlo, ale teď zase poslední dobou si říkám, že Bůh ví, jak to bude. My máme mít svatbu vlastně v půlce října, což je teda za dost dlouhou dobu, ale nevím, no. Právě teď řešíme s Marou i otázku, jestli se na to teď úplně třeba nevykašlat, jestli náhodou tu svatbu úplně tento rok nezrušit a nedat ji až na příští rok. Ale to by mě hrozně mrzelo, protože takový to prvotní nadšení mi přijde, že furt jako upadá a čím by to bylo asi za dřívější dobu, tím by to bylo lepší. Hlavně my už máme v podstatě spoustu věcí zamluvených, vyřízených a tak. Takže teď poslední měsíc a půl, dva jsem měla už takovou chuť jako domluvit se s Marou, že ta svatba bude až příští rok, anebo že se třeba vezmeme jenom ve dvou se svědkama a potom uděláme nějakou takovou jako větší oslavu, ale nepřipadá tohle vůbec v úvahu, to byla jen taková chvilková myšlenka, protože my chceme velkou svatbu, dá se říct, že velkou, chceme tam nějakých těch 70 lidí, cca. Nechcem určitě svatbu o 15 lidech, nějakou na 2-3 hoďky, jenom tak jako aby byla, ale chceme prostě krásnou, velkou, promyšlenou, takže budeme počítat a doufat v to, že ta svatba bude a proto tohle dlouhé vyprávění, proto jsem dneska teda seděla zase u vybírání všeho možného. Koukala jsem se dokonce na svatební šaty na AliExpressu, což mi přijde docela zajímavý. Tak, vybila se mi baterka, pokračuje. Chtěla jsem říct, že jsem se teda koukala na šaty i na AliExpressu, což mi přišlo docela zajímavý, protože jsem teď viděla jednu holku na YouTube, která natáčela, že si právě objednávala šaty z AliExpressu a byly teda úplně nádherný a měla je nakonec i na tu svatbu. Takže jsem se koukala jenom tak, abych jako pozjišťovala nějaký
možnosti a uvidíme. Jdu si dát oběd, protože, jak jsem říkala, tak je půl druhé a už mám docela hlad od snídaně. A chtěla jsem vám jenom ukázat, co mám dneska teda na sobě. Nádherný, hrozně. Vůbec netuším, odkud je, protože na sobě nemá ani cedulku, ale dostala jsem ho teda na narozeniny od Anetky. Je úplně boží. Já tady mám totiž oběd, co jsem dělala Marovi včera večer na dnešek do práce. Mám tady teda takový krémový risotto s kuřecím masem, se špenátem, česnek, kukuřička, je tam ricotta, zalitý je to celý mlékem, sůl, pepř, to je myslím všechno a je to moc dobrý. Takže já si to jdu ohřát a jdu si s ní svůj oběd dneska teda bez receptu, jenom tady dojídám zbytky. Já jsem vám v minulém vlogu zapomněla ukázat můj narozeninový dárek. Mara ví, že miluji příchutě do káv a sám je má taky moc rád. Tak nám takhle objednal 4 druhy moninů do kávy. Máme tady oříškovej, čokoládovej, ten jsme jedinej ještě neskoušeli, karamel a vanilku. Takže já si jdu teď udělat kávu a asi vyzkouším tu čokoládu. To jsem nikdy neměla ještě. Jdu něco dělat užitečnýho. With a little hurricane, white hot angel with the daredevil's brain. This feeling I just can't fight it. You know all the ways I like it. My north, you're my south, you're my east, you're my west. When you see me at my worst, try to make me feel my best. This love we just can't deny it. You know all the ways I like it. You holding me tangled up in these sheets, holding you. Holding me, easy love. Wednesday night, just hanging out, us two. Just got home and you turn on some blues. Then tell me you're hungry, I go order Chinese. Wednesday night, it's easy. With a little hurricane, white hot angel with the daredevil's brain. This feeling I just can't fight. You know all the ways I like it. My north, you're my south, you're my east, you're my west. When you see me at my worst, try to make me feel my best. This love we just can't deny. You know all the ways I like it. You holding me, tangled up in these sheets, holding you. Tak Mara teď teda přijel domů před chvilkou. Já jsem tady aspoň uklidila, vysála, umyla jsem koupelnu a tak. A my jsme slíbili, že pojedeme za mým taťkou mu pomoct zase do jeho práce, nebo nevím, jak to popsat, prostě taťka opravuje nebo staví domy a my mu pomáháme s designem a s rozložením a tak. Takže se tam teď jdem podívat, jdeme mu poradit, pomoct a potom pojedeme asi na nějaký větší nákup do Albertu. Takže vás vezmu sebou. Vypadá malý než teď. Já jsem tady byl v jiný zadního světla a vypadá malý než je teďka. A teďka přijde to velká, velká změna. To byla měla být kuchyň, jo. Oni už mám tyto iniciativy taky staly, jo. Tady měla být kuchyň. Dřív tady byla kuchyň, obývá. Si představ, že bys měla v takovém bytě dvě ložnice. Tak už je venku skoro tma.
Doufám, že mě slyšíte přes taťku, který tam baví s pánem. Už je teda skoro tma, byli jsme tady tak, řekla bych, 2 hodiny. Máme to celý prohlídli a my jedeme do Alberta na nákup. Tak, my jsme přijeli teď z nákupu, nakonec jsme nedělali teda tak velký nákup, ale takový spíš jako, že už jsme potřebovali některé věci. Máme tady spoustu zeleniny a nějaký ovoce, mám tady 2 takhle citrony, mají to být nějaký, který nemají upravovanou tu šlupku. Nějaký bio, banány, pórek, protože zítra chci dělat domácí kiš, tak tady na to mám pórek, mám tady baby špenát, okůrek a žampiony. Tady tuhle polívkovou směs beru úplně pokaždé, protože milujeme vývary a já jsem si zvykla aspoň jednou týdně dělat vždycky domácí silnej hovězí vývar, takže tady na to mám zeleninu. Mara teď jí už docela dlouho bezlepkově, takže tady má tady ten jeho oblíbený tousták nebo chlebíček bezlepkovej. Já mám ráda tady ty, jak se tomu říká, Maru, krekry. Tady tyhle krekry s příchutí jarní zelenina jsou moc dobrý, nejsou to takový ty typický suchary, jo. Nejsou to takový ty typický hnusný krekry nebo suchary, ale jsou chuťově moc dobrý. Potom tady máme tady ty bezlepkový plátky se slunečnicovými alněnými semínky. Ty už jsem teda otevřela a moc doporučuji, pokud někdo jíte třeba bezlepkově nebo chcete aspoň částečně nejíst tolik lepku a chcete zkusit něco bezlepkovýho, tak tady tyhle 2 z Albertu moc doporučuji, jsou výborný. Pak nějaký bezlepkový těstoviny, nějaký normální těstoviny, tady tu směs naprosto milujeme, je to teda mexická a je tam kukuřička, fazolky a je to celý v takovým rajčatovém protlaku. Tady je potom to maso s morkovou kostí na polévku, na ten vývar, pak tady máme nějakou slaninu, sýr, šunku a potom tady máme nějaký mléčný výrobky. Brala jsem tady to pomazánkový máslo, protože chci dělat zítra buď to vajíčkovou anebo tu nějakovou pomazánku. Tady máme nějaký plnotučný mlíka, no a já tady potom mám barvy, protože budu zase experimentovat, tak mi můžete držet aspoň palce. Tak krásné dobré ráno, dneska už je čtvrtek 25. února a já jsem si tady teď udělala snídaní, mám teda 2 míchaný vajíčka s kuřecí šunkou, k tomu mám nějakou zeleninku, tady mám bezlepkový chlebíček a na tom tady tuhle nejlepší tofu pomazánku nebo tofu paštíku, je to teda rostlinná tofu paštíka s příchutí delikates, je to značky Patif a už ji kupujem, řekla bych, i několik let a je tady z té značky úplně nejlepší tady ta příchuť a chutná mi možná i daleko víc než normální paštíka a přitom je to teda rostlinná paštíka, je moc dobrá. Tak krásné dobré ráno znovu, dneska je teda čtvrtek 25. února, nevím, jestli jsem to už dneska říkala a já se teď tady maluju a chtěla jsem vám ukázat takovej novej triček, na který jsem teda přišla pomocí TikToku nebo videí z TikToku na Instagramu. A je to teda na to, jak si dávat bronzer správně, aby vám to vlastně zeštíhlilo co nejvíc obličej. A zjistila jsem, že jsem to celou dobu dělala úplně špatně. Takže trik je v tom, beru si tady bronzer svůj. Mimochodem používám tady ten Hoola bronzer od Benefitu. Mám ho tam už tak jako málo docela. A trik je v tom, že já jsem si normálně ten bronzer dávala vždycky tam, kde mám vlastně tu lícní kost, nebo u mě nejde úplně vidět, protože mám takový jako křeččí škraničky, ale dávala jsem si ho prostě tam, kde jde vidět nejvíc ten stín. A ono se to správně musí dělat tak, že, nebo jako říkali to na TikToku, musíte si natáhnout co nejvíc obličej a vlastně dát ten bronzer nad tu lícní kost a vidět ho jakoby od, mě takhle od rtu sem nahoru. Ne tak, ale nahoru. Tak já jsem si schválně udělala jednu půlku obličeje, abyste viděli ten rozdíl, nevím, jestli to nevidět. Ale přijde mi, že to ten obličej tak jako potáhne nahoru, takže to jsem vám jenom chtěla dát takovej tip. A já se teď domaluju a potom vám řeknu, co mám dneska v plánu. I'm
tak já jsem namalovaná a chtěla jsem jít teda před chvilkou cvičit, než jsem se namalovala, ale mám ode dneška svoje dny a popravdě se mi teda cvičit jako vůbec nechce, ale teď při tom malování jsem nabrala nějakou novou motivaci a i přesto, že se spotím po tom, co jsem se namalovala, tak asi půjdu aspoň zkusit cvičit. Už mě přestalo bolet břicho, zabral mi teda prášek, protože jsem ráno myslela, že asi umřu bolestí, takže jsem si brala i Ibalgin a teď už mi zabral a mám zase takovou jako chuť si zacvičit a nechci to teď porušit, protože cvičím fakt jako každý den, vždycky si dávám jednou za 6 dnů, co se asi dám rest day, nebo si dám aspoň nějaký tančení nebo něco takového, ale už to držím pár dnů, takže to teď nechci porušit a nechci se vymlouvat na to, že mě bolelo břicho, takže asi si teď společně zacvičíme nějaký cvičení na břicho, nebo... Tak já jsem si nakonec řekla, že dneska břicho nechám odpočinout a nechám v klidu a zacvičím si od Péti tady to video na pevný a kulatý zadeček s odporovací gumičkou. Mám ji tady už nachystanou, takže jdu se do toho pustit. Have it on my way up, now it's really far down. I don't think I'll feel it when I hit the ground. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. Když už vám tady tak úplně otevřeně povídám, že mám dneska první den menstruace, tak jsem si řekla, že v tom budem pokračovat a aspoň vám tady dám malý doporučení. Chtěla jsem vám ukázat tady tyhle byliny, denní a slipové vložky. Je spoustu různých druhů. Tohle není teda žádná spolupráce, já jsem je dostala od mojí kamarádky Anetky na vyzkoušení, protože mi je moc doporučovala a rovnou mi je i objednávala, když si z e-shopu objednávala pro sebe. Měla jsem těch balíčků víc od ní, ale už jsou teda vypotřebovaný. Chtěla jsem vám je moc doporučit, protože nejen, že ty vložky jsou k tomu, že jsou vlastně byliny, takže jsou různě voňavý a cítíte se čistě a tak jako svěže, ale hlavně mě teda osobně i vlastně Anetka říkala, že důvod, proč si je kupuje, je hlavně ten, že jí pomáhají na bolest při menstruaci. Já jsem dřív měla takový bolesti, že mě mama musela držet za ruku a já jsem byla schopna půl hodiny v kuse brečet v bolestech i přesto, že jsem sobě měla třeba i Ibalgin. A tady ty vložky používám už docela dost dlouho, nepoužívám je teda při menstruaci, ale mimo menstruaci v normální dny, kdy chci prostě se cítit čistě, nechci úplně rozebírat detaily, ale prostě holky určitě mi rozumíte a není se za co stydět, ale používám je úplně běžně, prostě občas na denní nošení a oni by měli napomáhat tomu, že zmírňují potom při menstruaci bolesti. Já musím teda uznat, že jsem tomu vůbec ze začátku nevěřila, že by to mohlo nějak jako zmírnit bolest, ale mám pocit, že je zkouším už tak něco přes 3 měsíce a musím říct, že poslední 2 menstruace teda nebyly absolutně tak hrozný jako normálně. Například dneska mi, jak jste viděli, zabral ten Ibalgin fakt jako, dá se říct hned a vůbec jsem neměla takový bolesti jako normálně. Byly šílený, ale nebylo to určitě tak hrozný, takže vidím nějaký pokrok a myslím si, že jedinou změnu, kterou jsem udělala, omlouvám se, začaly se mi tady rád kobla s vouflou. Nevím vůbec, co jsem říkala, ale moc vám je doporučuju. Myslím si, že mi moc pomohly a ty bolesti nejsou vůbec tak hrozný jako předtím. Takže určitě vyzkoušejte. Je to značka Tiande. Chci teda dopředu upozornit na to, že jsou docela dost pálivý a trvá nějakou dobu, než si na to zvyknete a máte takový pocit jako prostě pálení, takže na to jenom chci upozornit, že to není nic špatného, ale musíte si na to zvyknout. Tak, já jsem se teď osprchovala, převlíkla jsem se do toho svetru, který jsem měla včera a už je 12:50, takže jdu udělat nějaký oběd. Včera jsem si teda vymyslela, že dneska si udělám s Marou takovej piknik, nebo piknik, protože venku je sice dneska krásně a je docela teplo, ale
na normální piknik to úplně není. Spíš si uděláme takovou procházku po Poděbradech tady u Olomouce a já udělám něco dobrýho. Mám v plánu teda udělat kiš z bezlepkové vlastně mouky, z bezlepkového toho základu a budu ho dělat se slaninkou, s porkem a tak. A potom na večeři chci udělat teda vývar, takže ho asi teď dám už vařit a nechám ho vařit až do doby, než přijedem domů, což budou nějaký 4-5 hodin, takže to bude silnej hovězí vývar. All this time I've wondered how I managed to live most of my... A teď se jdu teda pustit do toho kiše a jdu dělat vlastně ten spodek, ten korpus. Takže odměřuju 180 gramů hladké mouky, používám bezlepkovou, ale nemusíte používat bezlepkovou, můžete použít úplně normální hladkou mouku. Tak, má tam být lžička soli. A teď už k tomu přidám jenom 80 gramů másla. Chci teda udělat i pro mýho taťku, který má alergii na mléko, takže místo másla použiju tady to gíčko a doufám, že to bude i tak fungovat a držet. Nejsem si úplně jistá. I called my mom. No, nothing's wrong. I just wanna talk. So small, like when I was young. I wanna know. I'm not on my own. Tak Mara přijel z práce a dovezl nám balíček z About You. Yeah, I've got love. More than enough, but is it too much? I don't wanna spread too thin. Breaking my back to keep too many. Tak já jsem vám ty věci chtěla jenom tak v rychlosti ukázat, ale úplně na mě a podrobněji je uvidíte na mém Instagramu, kde zase na stories bude takovej ten mini haul se slevovým kódem a bude tam 27. února. Vůbec nevím, kdy vyjde tohle video, ale nejspíš zítra, takže to stihnete, protože 27. je v sobotu. Tak určitě sledujte můj Instagram, ať tam vidíte celý outfit na mě a můžete využít ten slevový kód. A já si teď beru tady ten krásný svetr na sebe. Boží, ta barva, mně se líbí ten nápis hrozně. A i ta barva je hezká. Má někdo nový vodítko, teda nový postroj. Ježíš, to je krása, Vaflinko, ten ti je konečně, viď? A fakt je dobře, akorát to má trošku rezervu. Doufám, že nám z toho neupláchneš, když ti to trošičku větší. To je krása. Tak a my teď vyrážíme na ty Poděbrady, jak jsem říkala, na procházku. That's a fact I hold on to when panic attacks. Cause I don't wanna spread too thin, breaking my back to keep too many friends. I give myself the space that I need.